Opakování hodiny a určování času, stran 24, cvičení 2, ale před druhým cvičením je další žlutý rámeček, na který se podíváme. Je zde ciferník, ten ukazuje 7 hodin, ale teďka záleží, kterých 7 hodin. Jestli ráno, když vstáváme, anebo večer, když se díváme na večerníček. Ale když se dívám na ty další ciferníky a další digitální hodiny, tak se tady už jenom nemění hodiny, ale také minuty. Tak na to se podíváme na ty minuty na video. Tak, 12 hodin a velká ručička neposkočila moc daleko, ale jenom od čárečky k čárečce. Čili v tuto chvíli na těch hodinách uplynula jedna minuta. I na digitálních hodinách se změnila vzadu číslice z nuly na jedničku. Jedna minuta, dvě minuty, tři, čtyři, pět minut. Čili když uplyne pět minut, velká ručička se posune od čísla k číslu. Velká ručička. A všimněte si, že se začala hýbat i malá ručička. Sice neznatelně, ale trošku jo. Ona mezi tím, než velká ručička oběhne dokola, musí také popojít od čísla k číslu. Ale my tady teďka počítáme minuty. Takže toto bylo, bylo pět minut. 6, 7, 8, 9, 10. Ano, od čísla k číslu 5. Tady znova od čísla k číslu 5. Takže pokud chceme rychleji počítat, 5, 10. 10 minut uplynulo a vidíte, malá ručička se také posunula. A 15 minut. 5, 10, 15, 15 malých čárek, malá ručička je na čtvrt cesty mezi 12 a jedničkou mezi čísly. Takže my už víme, jak se na hodinách, na digitálních i ručičkových počítají minuty a můžeme se vrátit k tomu rámečku. Takže když ji uplyne 15 minut, tady, tak je to 7 hodin a 15 minut ráno, ale i 7 hodin a 15 minut večer, čili 19.15. Bezvadný, pustíme se do druhého cvičení, přečteme si zadání. Dokreslete ručičky na hodinách a doplňte časy na digitálních hodinách. No, jo, my to zvládneme. 12 hodin 30 minut. No, než se pustím do toho, kreslení. Já si vemu tady ten ciferník. Takže tady mám už 12 hodin a 30 minut. Takže 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ale tohle to by bylo špatně, protože i ta malá ručička se mi musí pohnout někam do prostřed, aby to bylo 12 hodin 30 minut. Takže tohle už si zakreslím. Takže 12 hodin 30 minut, nejdřív se vypořádám s těmi minutami, 30 minut, 12 hodin 30 minut, malá ručička taky někde doprostřed, no a 12 hodin 12 hodin 30 minut, 12 30, tak tady je to na těch digitálních lehké. Béčko. 2 hodiny 45 minut. Takže zase si vemu tady na pomoc tyhle ty hodiny, dvě hodiny, to by bylo takhle, 45 minut. Takže 30, 35, 40, 45, ale malá ručička taky nezůstane stát a je to vlastně tři čtvrtě, takže je skoro na trojce. Takže takhle to musím zakreslit, takže si vemu. Ručičky 45 minut, to je sem, 2 hodiny, 45 minut, to je někde sem. Nyní to napíši na digitálních hodinách, takže 2 hodiny. Musím na začátku udělat 0, čili 0, 2, 45. Tak, výborně. Tak, to byla ukázka Ačka a Bčka, Cčko je 9 hodin, to zvládnete a Dčko a Ečko také. Já vám ukážu na rychle. Správné řešení máme to také dobře. Takže pozor, jak zapíšete digitální hodiny a jak to znázorníte na ciferníku, ale vy se s tím porvete a zvládnete to.